Čau. Co? No, dobrý. No. Dobrý, co jsi to tam psal ze sračky včera? Už jsem to chtěla dát do blokace, jako. Já se s věcmi neseru, jako. Já jsem žila v Ostravě. Jako. Luxusní. No prostě v Ostravě, neřeš to. No. No teď už jo, no. Hele, se neznáme, já ti budu popisovat svůj životní příběh. Ne. Od 7 do 3. Mhm. Já sama věřím na to, že tam je spoustu fejku a vím to, protože jako jednak jsou to neověřený profily, což já mám ověřený profil, takže to ti ukáže mnohý, protože prostě já jsem narazila třeba jako na 2 profily, ty neměly ověřený profil a byl to nějaký robot a přišla od těch 2 úplně stejná zpráva na začátek vždycky. Úplně stejná. Takže to byl prostě, a bylo jasný, víš, že to je prostě robot. Takže tam je modrá fajfka prostě a ty se vyfotíš, máš tam nahraný nějaký fotky a tam, jak se vyfotíš, tak tam ty rysy jakože ti to zabere a buď to ti to ověří, pokud se to shoduje s těma rysama, nebo ti to neověří. To je prostě systémový proces, jako. Chápeš? Já už ty fejky jako bezpečně poznám, takže já už ty lidi tam znám, takže vím, o co jde. Hm? Hm. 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 Ne, jako rozhodně ne. Já jsem chtěla stěhovat pryč, ale jako chtěla jsem teda, nebo jako chci pořád pryč, ale jako no tady se nedá žít. Po všech směrech, jako tady je všechno špatně. Mně tady chybí obchodní centra, já jsem zvyklá prostě na nákupní centra, velkoměsto prostě. A ne tuhle díru, ty vole, kde máš barák u lesa, ty vole. Jako. Já nevím, prostě mi to nic nedává tady to, jako. Rybníky tu jsou, ale prostě, co já jako tam budu dělat u rybníku, ty vole. Prostě. Já neběhám, já jsem moc líná. Já to nepotřebuju. A hovno. Tak to tady musíš znát, ne, ty vole, co tady je, nebo není.
No, vidíš. No, Kaufland. No. To je tak jediný, co tady je a tam se sjíždí všichni, tady z těch okolních prdelí prostě vesnických nakupovat. To je ale všude z jižní Čechy. Jsem jí rybníkář, ty vole, tady. Hrozný prostě, tak se nedá žít, jako. No. Ale já už tady nechci být, jako. No to jde. Já jsem zvykla na velkoměsto, prostě na Moraváky, na prostě tam na tu jejich mentalitu, jako. No vidíš. Já se nemůžu bavit s blbýma lidma, já se nemůžu bavit s blbýma lidma. Nejde. A tady? Tady jsou všichni úplně blbí. No. Vám mě se všichni diví. No. A co to je zač? Nebo tady není Lidl. Úplně, no. No. Jihočeši jsou strašně omezený lidi. Já jsem to poznala v té Ostravě, že Jihočeši jsou strašní omezenci. Absolutně. Já jsem nikdy nepatřila. Já jsem vždycky zdrhala pryč. Tak vidíš. Kde jsi jako na ně narazil, nebo? No. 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 Jo, Praha, no. Praha, to je aktuální místo, kam já se teďka chystám. Jenže se bojím, že Pražáci prostě budou to stejný, jak Jihočeši prostě. Omezený, hloupý, takový jako, nevím, bez názoru, bez toho umět se prosadit, to nikdo neumí. Jako jo. Nejde. Takže je to blbý. Prostě. No Benz, ne. Jsi to psala. Jo, ale já jsem spíš na Benz. Chápe. No. To je víc luxusnější Benz. Jo. No já nevím, já prostě... Mně se líbí Benz. Z toho neslevím. Nikdy. Se na mě nezlob, jako. Že se na mě nezlob, ale z toho nikdy já neslevím. Mercedes je bomba. No jasný, no. Jak který, já nevím, třeba X6
Ale mně se to fakt nelíbí, jak je to jakoby do sportovna. Já mám radši elegantní styl a mně se prostě nelíbí jako BMWčko. No jo. Ne, mně se líbí elegantní styl. Já nevím, jako vypadá to dobře, ale prostě kdybys měl GLEčko nebo GLSko, nebo prostě rozumíš. Ale mně se líbí styl takových aut prostě. Já jsem taky jela v tom, jak se tomu říká. Jak je X6, tak Benz má naproti tomu taky něco, jak se tomu říká, si teď nespomenu. Jo, no, tak tohle, no. No, takže v tom. No. Jo. No. Jako, já jsem v tom nejela, já to nemůžu posuzovat, já posuzuju jenom to, jak jako celkově na mě to BMWčko, jako ta značka působí, že to je takový jako moc sportovní, takový jako... No, to máš Porsche, jo? Ne, jako mně se moc sportovní auta nelíbí, jen radši tu eleganci celkově. Mm. Mhm. Všechno, co je Mercedes, tak... mm. No. Ne, nemenuju se Klára Mercedes. Kež bych se jmenovala jako Mercedes-Benz příjmením a patřila mi celá automobilka, ale bohužel to se nestalo. Nikdy. A nikdy se to nestane. Ne, to vím. Nevím, kdo to vlastní. No, tak to asi jako těžko, ne? No jasný. Mhm. Já. Je na Tvrli. Varon? Was? Varon je proč a was je co? Proč? Jo. Já jsem měla němčinu celou dobu, já mám radši němčinu než angličtinu. Jsem dělala v kasínu. Tam byla veškerá klientela, tam bylo prostě 90% těch klientů byli Rakušáci. Takže to... No ale to jsou starý časy. Bývávalo. Kolika? 21 nebo 20? Tak nějak. Mhm. Ne, já jsem tam byla s kámoškou, to bylo jako v pohodě. Takže se tím nechci říkat. Úplně dopodrobna. Prostě na hranicích s Rakouskem. Na tu dobu tehdy jo. Na tu dobu to šlo. Do Prahy. Do Prahy. No. Nevím. Ale já mám jednu lokalitu, ale to ti říkat nebudu, kam chci. No. No já ti neřeknu číslo, já mám svoji lokalitu, kam bych chtěla a tak, no.
Zatím asi jo. Já vím, no. Tam je to jako... Já to vím, no. Mm. Já jsem na to koukala, ale ono, když to tak vymeš, taky některé jako rezidenční byty, co jsou v Budějcích, tak stojí stejně jako nájem měsíční, jako třeba v Praze nějaký obyčejnější byt, jo. Prostě. U lesa. Mhm. Jo, to je dobrý. No. Máš uklízečku, jo. Ty vole, to jsem vždycky chtěla. Ty vole. Ježíš, tak to bych nechtěla uklízet, jako promiň. 6 koupele. Mhm. Ty vole, ty jsi miliardář, ne? Ty vole, na tebe jsem milionář. Tak jsi milionář. Jsi milionář. Na tebe jsem čekala, ty vole, celou dobu. Fakt. No jasný. Hm. Já nevím, tak se můžeme třeba zkusit sejít v Budějcích, já jsem tam často teď jako, no, takže víš co, na mě to je jedno, jako. Tak, tak. Mhm. Jaký máš vozový park jenom BMWčka? Ty vole. Jo? To je jedno. Hm. No, no to ne. Jo. No. Hm. Teď už jo, no, ale bývávalo to dřív jiný, no. Jako, teď už asi jo, já nevím, jako. Já se o jiný auta nezajímám, takže no, jasně. Hm. Jo, tak Maybach, tak to je nejdražší jako provedení toho benzu. To už neznám, to už neznám. Jo, no já, tak to je to. Maybach má ten, jak se jmenuje, ten miliardář. Si nespomenu. No ten, já nevím, Chlad, ne? Se jmenuje. Richard Chlad se jmenuje. A ten je dobrý, ty. No, ale je dobrý. Mhm. No.
Má, no. Mhm. Co ti neřeknu. Co jako promiň. Hele, tak jo, u centra kousek. No centrum je přesně ve středu, víš co? To už je... Jaký kapr? Ne, to je jako předměstí, ale centrum to je prostě jak je zámek, ty brány tam, chápeš? No, no, třeba, no, bohužel. Já, ne, ne. Moje ročníky, co tu byly, tak ty všichni utekli do Prahy, jako. Tak, mhm. Nebo, ne, no. Hm. Mhm. No, no. A, co s tím jako chceš říct? A čím? Nedovol. A v čem ti nesedí? Nesympatická. No, jako tady je spoustu lidí, co jsou hrozný debilové. To si nevybereš. Proto já teď utíkám vždycky pryč, protože to je strašný. A já dělám, že ty místní ani neznám, jo, protože já se za ně, já se, hm. Je to tak, no. Tady prostě, tady diagnóza, to je strašný. Jako. Já jsem prostě vždycky odsaď utíkala, prostě zase jsem tu skončila, nechápu prostě. A to má dlouhou historii. Úplně v tom se nechci jako hrabat, takže... No. Mě taky ne. Mě se nikdy nedotkneš, protože v jakýchkoliv věcech se mě nikdy nikdo prostě nemůže dotknout. O Střeboní už vůbec ne. Já Třeboň nenávidím. Vysloveně, vyloženě, jako prostě nenávidím, jako. Protože to je strašné. Tohle je město, je to šílené, to hnus. Tohle je město důchodců, ty vole, skurvených, anebo fakáčů, ty vole, drzích. Takže tady se jako nevybereš vůbec. No ale, je to jedno. Mm. Kdy? Proč? Já jdu do Budějc. Já mám nějaký už plány dneska, takže asi zítra. Asi zítra můžeš. Tak jo. Hm, tak jo, čau.